Ahoj, zdraví vás Doli a vítám vás u nového videa. Dnes se podíváme na země, které mají na světovém šampionátu nejhodnotnější tým. Celková hodnota těchto týmů je složena ze všech 23 nominovaných fotbalistů. Dále ještě zmíním 3 nejlepší fotbalisty každého týmu podle mě. Tak pojďme na to, ale ještě předtím nám dej odběr a klikni na zvoneček, ať už ti neuteče žádné fotbalové video. Kolumbie se stejně jako před 4 lety řadí mezi takzvané černé koně. V jejich mužstvu se nachází mnoho skvělých fotbalistů. Velkým překvapením pro mě bylo vynechání Chámese ze základní sestavy proti Japonsku. Chámes zažil v Německu skvělou sezonu a proto ho řadí mezi největší tahouny kolumbijského týmu. Mimo něj nemůžu vynechat už zkušeného střelce, který se po špatný sezonách v Anglii znovu probudil, a není to nikdo jiný než Falcao. Jako třetího jsem nakonec vybral záložníka Juve Cuadrada a upřednostnil jsem ho před Davidsonem Sanchezem z Tottenhamu. Nejméně hodnotným fotbalistou je levý bek Diaz. Tato nejhodnotnější skandinávská země si postup vybojovala přes Irsko. Tým vedený tvořím mozkem Eriksenem z Tottenhamu s defenzivní jistotou Christensenem z Chelsea a mladým Paulsenem z Lipska dokáže být velice nepříjemný. Přiřadil bych ho také k takzvaným černým koňům šampionátu. William Quist má hodnotu pouhých 500 000 Eček. Polsko je u nás podceňovaný manšaft, každopádně má ve svém týmu velice solidní obsazení. Největší hvězdou je samozřejmě Lewandowski. Nenáhodou nosí kapitánskou pásku. Každopádně jsem zvědavý, kde příští sezónu zakotví. Jeho agent prohlásil, že Leva potřebuje změnu a novou výzvu. Dalším zajímavým fotbalistou je záložník Neapole Zielinski, který si v kvaldě připsal 6 asistencí. A jako třetího jsem vybral středního zadáka Kamila Glika z Monaka. Nejmenší hodnota fotbalisty je 300 000 Eček. Srbsko má velice zajímavý tým, který stále živí naděje na postup ze skupiny. Ve svém týmu má talentované mladíky jako například Milenković, Zivković nebo Milinković-Savić. Největší vliv na tým má za mě Nemanja Matić. Stejně jako United dokáže ve středu pole sklidnit hru. Dalším je kapitán Kolarov společně s již zmiňovaným Milinkovičem Savičem. Nejmenší hodnota patří golmanovi Stojkovičovi. Za největšího černého koně považuji právě Senegal. Tým tvořený kolem Nianga, Koulibalyho a samozřejmě hvězdy anglické ligy Maného má za mě velký potenciál potrápit vyhlasnější země. Důležitým článkem jejich taktiky je rychlost. Celá útočná trojka v této disciplíně vyniká a dokáže tak obráncům soupeře znepříjemnit zápas. Golman Dáje má nejmenší hodnotu v týmu. Jako nejsilnější místo sestavy považuji střed hřiště, kde mají na výběr velké množství kvalitních fotbalistů. Hned dva jsem zařadil do mé top 3 tohoto týmu. Je to duo ze španělské ligy Modrič a Rakitič. Tyto dva se podíleli gólem na debaklu Argentiny 3-0 a tím snížili její šance na postup. Třetím fotbalistou je útočník Mandžukić, který v případě potřeby může zaskočit na postu levého záložníka. Nejméně hodnotným fotbalistou je mladý golman Livakovič. Vybrat 3 nejlepší fotbalisty nebylo vůbec těžké. Jsou to Suárez, Cavani a Godín. Každopádně to není jenom o nich. Tento celek disponuje i dalšími světovými fotbalisty, bez kterých by těžko mohl pomýšlet na zopakování úspěchu z MS 2010. Jiménez nebo Bentancur působí v evropských velkoklubech a navíc jsou stále mladí. Takže to vypadá, že se o budoucnost fanoušci tohoto celku bát nemusí. Často využívaný je i s hodnotou 500 000 Eček tento 23-letý levý záložník. Po nic moc výkonech ve skupině nemoc čekaný vítěz Eura 2016 touží po úspěchu i ve světě. Tedy hlavně jeho kapitán a největší hvězda Ronaldo. Jak moc chce uspět i na světovém šampionátu, ukázal hned v prvním zápase se Španělskem, kde vstřelil 3 góly a vyválčil tak Portugalsku cenný bod.
Bez kvalitních spoluhráčů by to však nedokázal. Záložníci Moutinho a Bernardo Silva jsou tou důkazem. Nejméně hodnotný člen je zkušený Bruno Alves. Velkým tématem tohoto celku je jeho coach Sampaoli, který nejprve vynechal z nominace některé hvězdy v čele s nejlepším střelcem italské ligy Icardim a nedal si pokoj ani na samotné MS. Není pro něj velký problém posadit fotbalisty jako Dybalu, Di Mariu nebo Higuaína. O tom, jak by měla Argentina hrát, z velké části souhlasím s Prážou. Teď vám vyskočil odkaz na video, kde se tímto tématem zabýval. Do top 3 za mě patří Messi, Dybala a Agüero. Avšak žádný z nich ještě neukázal nebo neměl možnost ukázat svoje skvělé výkony. Nejméně hodnotným je golmanská jednička týmu. U tohoto týmu bylo před začátkem šampionátu menší pozdvižení, kdy do týmu nebyl zařazen N'Golan. Každopádně tuto událost přebíjí výkony, které Belgie zatím podává. S 8 střelenými góly patří k nejgolovějším mužstvům. Mojí top 3 tvoří fotbalisti z anglické ligy, a to je Hazard, De Bruyne a Lukaku. Všichni zažili skvělou sezónu a potvrzují to i na šampionátu. Bojatovi náleží titul fotbalisty s nejmenší hodnotou v týmu. V mládežnických národních mužstvech se anglické celky dostávají pravidelně do finále. Teď už se jen čeká na úspěch A týmu. Anglie má letos skvělý tým a proto jim věřím, že se můžou dostat daleko. Všechno bude záviset na výkonech nově zvoleného kapitána Kanea s podporou Sterlinga. A možná překvapivé třetí jméno, ale logické, a tím je golman Pickford. Anglie vždy potopily chyby golmanů na těchto velkých akcí. Levý halfback Young má nejmenší přestupovou hodnotu. Die Mannschaft, jak si Němci říkají, zatím nepřipomíná válec posledních let. Stejně jako u Belgičanů se nelibě nesla nenominace Saného, který byl tuto sezonu v Anglii k nezastavení. A sám nechápu, při vší úctě k ostatním skvělým německým fotbalistům, jak se tam nemohl vejít. Ještě co mě malinko vadí, je, že jako jednička byl zvolen Manu, a ne Ter Stegen. A to je z jednoho důvodu. Manu téměř celou sezonu nechytal, a Stegen ve Španělsku dokazoval svoji kvalitu a jeho výkony byly na té nejvyšší úrovni. A zdá se mi to velice nespravedlivé. Mojí top 3 tvoří Toni Kroos, Hummels a Gündogan. Zkušený útočník Gomez má nejmenší hodnotu. Kanárci měli v poslední době problém zvolit správného kouče a myslím, že se jim to konečně vydařilo. Tite dokázal sladit tento hvězdami nabitý tým a považuji jako jednoho z hlavních kandidátů na titul. Neymar se stihl dát dokupy a tak tento tým je kompletní se vším všudy. Mezi mé oblíbené fotbalisty patří ještě Marcelo a Coutinho. Nejmenší hodnotu má golman Casio. Stejně jako u předešlých týmů, ani Španělé se nevyhnuli pozdvižení. Ještě před začátkem šampionátu vyhodili kouče Lopetegio, který podepsal smlouvu s bílým baletem. Byla tam spousta okolností, které tento krok obhajovaly. Každopádně za mě to je totální blbost. Uvidíme, kam nakonec tým Španělska dojde. Top 3 tvoří zeď David De Gea, kapitán Ramos a ofenzivní záložník David Silva. Nejméně hodnotným je zkušený golman Neapole. Jestliže mám ve FIFA oblíbený národní tým, tak je to Francie. Právě mu patří titul v tomto žebříčku. Ve svém týmu má mnoho skvělých fotbalistů v ideálním věku a samozřejmě plno mladých talentů do budoucích let. Francie má třetí nejmladší tým na šampionátu. Bylo těžké vybrat top 3, ale nakonec jsem zvolil Paula Pogbu, Griezmanna a nakonec i Kyliana Mbappého z PSG. Steve Mandanda má hodnotu 2,5 milionu Eček. Hands up for your colors. Je mi jasné, že u několika týmů se mnou nebudete souhlasit s mojí top 3. Každopádně jsem přihlížel i na to, jak mi daný fotbalisté svým stylem imponují. Mohli jste si všimnout, že jsem zmiňoval ty nejméně hodnotné fotbalisty. A pokud chcete znát ty s největší hodnotou, dejte like na video.
Za mě asi všechno a u dalšího videa. Čau čau.